dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta. A je mi velkou ctí, že je to paní Meďa Mládková. Paní Meďa Mládková, mecenáška, významná mecenáška české kultury a českého umění, taky zakladatelka a iniciátorka muzea Kampa, který má největší sbírku pana Kupky a vlastně i pana Koláře velkou, že jo? Jejíž hodnota se odhaduje, to teď už můžeme říct. 600 milionů? Nemám tušení. Já to typuju tak. No to stoupá. Ale já jsem to čet v novinách, že jo. Se to odhaduje kolem 600 milionů. Měli bych mu uklidnit diváky, že vy jste tolik neinvestovala. No já jsem to darovala Praze. No ne, ale že jste ani ten... Ne, mě to stálo hrozně málo. No hrozně málo, ne. Já jsem někde čet, že jedno... No prodali jsme dům taky jedno. No že jste museli prodat dům. Ano. To jste kupovali obraz pana Kupky? Kupky, ano. Jo. A prosím vás, kde došlo k tomu, že vy jste si tak jaksi umanula zrovna toho pana Kupku? Já jsem měla už doktorát z ekonomie, ale nebyla jsem žádný ekonom. Ale řekla jsem si, že teda bych měla studovat tu ekonomii skutečně a chtěla jsem jít do London School of Economics, že jo, to byla taková ta nejslavnější. Jela jsem přes Paříž a tam jsem se seznámila s mým příštím manželem, zamilovali jsme se a tam zůstala. No a tím, že jsem zůstala v Paříži, tak jsem si řekla, že budu studovat umění. A tam jste poznala pana Kupku. Tam jsem poznala pana Kupku. Ale ono to nebylo snadné, pokud vím, že jo, po tomto vypořádání, po jeho smrti, jeho paní měla nějakou představu, vy jste to měla docela těžký získat. No proto mě dali v Francouzi ten řád, že jo, já jsem dostala francouzský řád. Ano, vy jste nositelka řádu čestné legie, že? Ano. Gratuluju. Děkuji. Já bych si za to dovolil zase vám dát za nás květinu. Pravá. Pravá. Je pravá? Já nevím ještě. Je pravá. Jo. Oni dneska ty praví už jsou jak umělí, ale no je pravá. Jo. Ale je pravá. A když dovolíte, tak já vám ji dám zase tady do vody. Jo. Ale dáme ji sem, protože já tady zatím žádný jiný řády udělovat nemůžu. No ale... Ona, ta paní Kupková, to nechtěla přece, jak si to vypořádání měla svoji představu, že jo, o tom, a vím, že vy jste tam velmi komplikovaně. Jak to všechno víte? No tak to jsem si přečet, to není takový problém. No ne, ale jak to tam bylo? Bylo to, ona byla velmi, jak si přesvědčená ona o tom, jak by tam... Ona byla taková primitivní velká dáma. Ona jo. Měla strach, že... jo, to existuje. Tak to je něco, co by nás mohlo zajímat. Jsem řekla něco vtipného pro vás. No tak celkově, primitivní velká dáma, to je ano. Zajímavý spojení, jo. Ale nakonec se vám to teda podařilo, že jo. Mimo jiné to seznámení s manželem, pokud se nepletu, vy jste založila nějaký fond kulturní už tehdy, že jo? Nebo nadaci? Co vy všechno nevíte, já si na to tak musím vzpomínat. A on strašně málo přispěl. On přece hrozně málo přispěl. Jo, já jsem chtěla vydávat knížky. No. Vydávala jsem, že jo, Peroutku jsem vydala, To a jen a tak dále. A když mě došly ty peníze, co jsem měla, tak jsem rozeslala nějak asi 100 dopisů, aby mě pomohli a on mě poslal $2. $2, no to jsem čet. No tak já jsem si říkal, to snad není možný, každý mi říkal, to je takovej největší pozici měl, jaká v exilu existuje, že jo. Tak jsem... Jednou jela právě do Anglie, abych se doštudovala tu ekonomii, kterou... A stavila jsem se v Paříž, až jsem do jeho kanceláře a vešla jsem a řekla jsem, pane Mládku, já jsem chudá studentka a vy se nestydíte mě posílat $2 za knížku, když jsem vás prosila. A on se hrozně zarazil, bylo to vidět, že skutečně ho to... Říkal, pardon, to mě ušlo. Jo, a polepšil se. No polepšil se, protože jste spolu prožili řadu let šťastného manželství, ano. Že jo? Taky ta nebylo to tak jednoduchý? To není nikdy, no ale tak... Máte zkušenosti?
No, my ani nadace nezakládáme radši. Ne, já jsem z manželství. Ne, z manželství mám jenom dobrý. Jo, já taky jsem nakonec. Taky, že jo. A vaše nadace vlastně nese jméno i pana manžela přece. No a na druhou stranu, když jsme spolu mluvili posledně, tak to bylo v období, kdy vy jste se ucházela o tu vilu po Janu Verichovi. A to myslím, jestli se nepletu, nikdy že nevyšlo. Se ucházíte pořád. No, už mě to teda jako jde na nervy, ale... No ne, ale... Přece v době... Přišel za mnou někdo a říkal, jako, že teda bychom to teď mohli odsát. Říkal, víte, teď, když 10 roků jsem to žádal, když jsem ještě byla plná zdraví a nadšení a plánu a teď mě to nabízíte. Dále si to mám ještě chtít. No ne, ale na druhou stranu, když jsme spolu mluvili posledně, tak tam měla být nějaká firma, že tam bude vyrábět nějaký hračky nebo něco. No ne, to mě někdo takhle ubral. No, jasně, no. No. A vy jste vlastně chtěla z toho udělat muzeum? Ano. Ne, já jsem chtěla. Nebo... Mě tady schází, že tady není diskuse s mladýma lidma. Ano, to tu není. To tady není. Já jsem chtěla tam právě něco takového vytvořit. No ale chtěla jste, aby to bylo... krásně zařídil, aby to bylo krásný. Já jsem chtěla svůj dům, který je krásný ve Washingtonu, přenést celý do té Verichovy vily a tam dělat přednášky. A už jsem měla třeba Březinský, už chtěl přijet takovýhle lidi, že jo, dneska. No tak ale možná proto vám to nedali, aby sem nikdo nejezdil radši. Je vidět, že máte dobrý zkušenost. No ne, on když sem někdo přijede, tak pak z toho jsou zvláštní reflexe v té společnosti, on je třeba tak nechválí, ale na druhou stranu, vy jste do toho přece investovala nejen čas, ale i peníze do toho vyjednávání. No. To bylo jednání s městem, ne? S Prahou, že jo? Já jsem sem poslala $1,000,000. $1,000,000 a nic? Nic. Nic. Neptej se mě dál na to. Neptejte se mě na to. Nemám se ptát, proč? Ne, protože bych to nerada říkala. Rozčílila byste se? Nerozčílila, to já už jsem dávno se nerozčílil přesto, ale je to jako velmi nepříjemné. No ale teď tam nic není doteďka. Ne, taky tam ještě asi dlouho nebude. To jenom hníje, ne? Ten... Jo, to je Praha, ne? No, ale i s tou galerií jste měla, si pamatuju, to byly bitvy kvůli tý krychli, co je nahoře, že jo, tak se to řešilo, jestli... Že to bude krejt Hradčany, se říkalo. No, že to ničí. Já jsem si chodila, každých 20 metrů jsem si udělala fotografii po jednom mostě, po nábřeží, po druhém mostě, abych jim ukázal 60 fotografií, že to nikde nekryje Hradčany. No, tak to byl argument, který jste jim vyvrátila, ale oni si našli další, ne? Já už se ani na to nepamatuju, ale byly to hrozný boje. Hrozný boje, ale... Ale je to takový důkaz, že vlastně to já říkám mladým lidem, že všechno jde, když člověk ví, co chce a zatím jde. A zatím jde. No ale jak sama vidíte třeba s tou Verichovou vilou, jde to někdy hrozně pomalu. No teďko mě to nabízejí. Teď? No tak to vemte. No to říkal pan Podpíš, já jsem říkal, já už na to nemám síly, prostě teďko to mám dělat. No tak dělat, tak vy to nebudete dělat, vy to jenom povedete jaksi no, ideově. No ale to je ta práce. Já vím, no je, no ale tak víte, bylo by žádoucí, abyste to vzala, protože jinak hrozí, že tam skončí ta výroba, na, ta firma na výrobu hraček. Tak ať si to Praha uvědomí jednou. Praha? No. No to nevím, jestli si to Praha uvědomí. Máte nějaký zprávy takhle? Sledujete zprávy z české politiky? Sleduju, poslouchám televizi každý den. Opravdu? No a jasně. Co si myslíte, že bychom tady potřebovali? Co by tady byl ten lék, aby se to trošku zlepšilo? Co myslíte? Kromě toho, co říkáte, ta diskuse s mladýma lidma, to myslím, že máte pravdu. A co ještě vám tak vadí, co by se měl... korupce. Míň korupce. No tak to máme. Těžko, že jo. To je tady problém velký. My v tom tady jeden všichni, víte. No ale vy jste pořád na ty lidi, co proti tomu můžete udělat, já těžko. Já vím, no, tak to samozřejmě je ohromný problém. A ještě něco myslíte? Ta korupce je asi... Pro mě to nejhorší. Nejhorší. Oni pak často říkají politici, že to je taková fráze, že oni proti ní bojují. Teďko zrovna včera neodsouhlasili zákon, aby nejvyšší kontrolní úřad mohl kontrolovat obce a firmy se státní účastí. Tak včera ho neodsouhlasili. Ale sociální demokrati ho navrhují 10 let a když na to dojde, tak ho neodsouhlasí. Oni to rádi navrhují. No ne, ale tak kdybyste to porovnala s tím, s těma vašima zkušenostma ze světa. Podívejte, já radši žiju v Americe než tady. Protože v Americe lidi nelžou. A to je hrozný problém. Tady já nikdy nevím, když s někým mluvím, taky teďko s váma. Teď jsem vás urazila. Neurazila, ne.
Tak já vím, že vy umíte být ostrá, ale... Vy tak? Tak je to tou průpravou tady samozřejmě, ale máte pravdu, tak to tady je. Tady je vždycky jenom málo lidí, kterým se dá věřit, že jo? No a z hlediska politického, sledujete třeba ty politické strany, jakože byste si řekla, tyhle jsou lepší, tyhle jsou horší. Nebo máte pocit, že to vůbec má cenu? Pardon, víte, já se vám chtěla myslím, nabídnout... že přijde pan Pospíšil. Ano, tak, ten přijde. Jo. To je jeden z těch, který si velmi vážím. A já myslím, že jednou bude prezidentem. Myslíte, že až tak, já už to... teda nebudu žít, ale já myslím, že jo. No to já si taky už nebudu žít, ale... Čili nebude to náš prezident. Náš prezident to nebude. No tak, pan Pospíšil, to je pravda, ten základní příklad, to je takový zvláštní případ, ale třeba, jestli si říkáte, tahle politická... Já ho pozoruju 3 roky. Opravdu, jo. Velmi kriticky. No, kriticky. A ještě zatím mě nesklamal. Já jsem vlastně, kdybych zítra umřela, tak on přejímá veškerou tu... Agendu, to vím, to jsem čet. Jo. A víte, že některý lidi si to pletou a myslí si, že on zdědí ten majetek. To už bylo v novinách komentovaný, no. Přeci. Už je to vysvětlený. To všecko dávno darovaný Praze, tady je něco zdědit. No a nechala jste si nějaký z těch obrazů všech, co máte, jako pro sebe, že jste si řekla, ten si nechá? Ne, proč? Víc nemám děti, co bych s tím dělala. A který vy považujete za úplně nejcennější? Nejlepší? Mm. No já bych řekla ten Velký Kupka. Velký Kupka. A to je který? No, 2 metry x 2 metry. Velký. Ale co je na něm jako? Abstraktní. Je to abstraktní obraz. Už abstraktní. A teďko byla nedávno nějaká dražba Kupky, že jo? Nějakýho obrazu. Byla jste tam? Ne. Ne. Ale vy, když jste tenkrát třeba prodali s manželem dům... máte otázky, to je neuvěřitelné. Pro? Já nevím, tak... No tak byl Kupka na prodej, já jsem si říkal, to paní Meda možná... No proč bych to kupovala? Nic se nejsem jistá, že je pravej, protože těch falešných je spousta dneska, že jo? Jo, tak dokonce oni na to přišli, jak tu barvu sfalšovat, aby se nepoznala. Vzít z nějakého obrazu z té stejné doby a to je hrozný problém. A ty vaše mají všechny certifikace, že jsou pravý? No jsem já ten certifikát. Vy jste ten no jasně, já. Ne. No to já bych s vámi rád prošel pár českých malířů dneska, že byste mě řekla, kde to na vás zase jde, že bychom nakoupili něco. Jak je vidět, vy na to máte vynikající instinkt. Nevím, jestli mám. No, je tu někdo dneska, podle vás? Sledujete to? No, já myslím, že tady dosti. Tady je spousta talentovaných malířů a básníků. A to je ohromně talentovaný národ. Proto jsem tak nešťastná, v jaké situaci. Ale ono se to zlepší. Já jsem přesvědčená. Já už se toho nedožiju, ale jistě se to zlepší. No, tak... A vy to můžete pomoct. No, tak snažím se někdy. Ale někdy jsem taky utahaný, věřila byste? Jo, věřím. Ono to unaví. O tom není pochyby. Znáte to? Znám to. Meda Mládková! Děkuju!